U téhle brány konkrétně řešíme výměnu pohonu. Stávající pohon nevyhovující, nefunkční, měníme za nový Nice Robust 600. Na co je ještě dobré myslet při montáži pohonu u samonosné posuvné brány, je jeho samotné vyvýšení. Pohon je vždy nutné vyvýšit, a to vzhledem k výšce podlahy k nosnému profilu. Profil jede 6-7 cm nad zemí, proto musíme samotný pohon zvednout tak, aby dosáhl na vodící hřeben. Máte dvě varianty. Varianta jedna, jako je to tady, z jeklové konstrukce si svaříte jednoduchou krabici, pohon na ní ukotvíte a vyvýšíte. Varianta dvě, a myslím si, že elegantnější, je vyvýšení pohonu pomocí námi navrženého a vyrobeného nerezového podstavce. Je to podstavec, který je určen zejména pro pohony série Robus. Jednoduše pohon na něj usadíte, zakotvíte a jdete od toho. Dalším krokem, který budete bezpodmínečně muset řešit při zapojování pohonu, je příprava vhodné kabeláže. Pojďme se na to mrknout. Jako přívod je nutné zvolit kabel Ciki 3x1,5, a to v případě, že máte rozvaděč do 20 metrů vzdálenosti od pohonu. Pokud je vzdálenost delší, stačí vzít cikinu 3x2,5. Přívod zapojíme ze spoda do řídící jednotky pohonu. Další kabeláž, kterou budete řešit, je kabel pro bezpečnostní fotobuňky. Zde doporučujeme kabel Sigfi 3x2x0,5. Ten samý je možný použít pro maják a případně příslušenství typu kódová klávesnice či klíčový spínač. Co se týče jističů, pro pohon posuvné brány stačí 10 jistič a nezapomeňte na proudový chránič. Dalším příslušenstvím, které budete jistě při instalaci pohonu posuvné brány řešit, je vodící nebo také ozubený hřeben. V našem e-shopu nabízíme dvě varianty. Je to buď to ocelový hřeben v pozinkované povrchové úpravě, anebo nylonový hřeben, tak jak vidíte zde, který má ocelové jádro. Za nás, pokud mohu doporučit, jděte do nylonového s ocelovým jádrem. Je velmi šetrný k vodícímu pastorku na pohonu. Často se nás také ptáte, kolik hřebenů je potřeba pro váš průjezd. Je to jednoduché, dimenzuje se to průjezdná šířka plus 1 metr. Takže pokud máte průjezdnou šířku brány 4 metry, nakupte 5 metrů hřebenu a bude to dostatečné. Tak nyní vstupujeme do závěrečné fáze našeho zapojení. Nastavili jsme koncové polohy v řídící jednotce pohonu a nyní potřebujeme sloučit dálkový ovladač s přijímačem. Jedna z prvních otázek našich zákazníků bývá, na jakou vzdálenost funguje dálkové ovládání pohonu. Nedá se na to jednoznačně odpovědět, avšak v našem případě tady nám funguje minimálně na 50 metrů, a to pouze za použití interního přijímače. Může se stát, že v vašem případě může být dosah nižší, a pokud bude nižší, stále můžete zapojit externí anténu v majáku. Tím dosáhnete lepšího signálu. Jak poznáme, že je pohon správně nastavený? Po stisknutí tlačítka dojede pohon do požadovaných koncových poloh. Při přerušení paprsku fotobuněk u zavírání brány pohon zastaví anebo obrátí chod, a to podle typu nastavení pohonu. Maják bliká, a to po celou dobu pohybu brány. Síla pohonu brány by měla být nastavena tak, aby pohon nedokázal přetlačit dospělého člověka. Ovladač by měl na povel zastavení reagovat s minimální prodlevou. Funguje.